Gól, to je strašně výbuch, euforie pro každýho. K fotbalu mě přivedl taťka. Vlastně jsme na vesnici, tam nic jiného nebylo, bylo tam jenom fotbalové hřiště, takže to bylo předem jasný. Hráli jsme vlastně s bráchou v jednom manšaftu a za žáky a teďka nás vlastně trénoval. Traduje se tam u nás na vesnici taková historka, že já jsem vždycky spadnul na penaltu, taťka vlastně pískával, takhle ten písknul a můj brácha ju proměnil. Bylo to vlastně hned můj první start ligovej, jsem dal gól a vlastně hráli jsme na Spartě, prohráli jsme 3-1. A já jsem dal ten jediný gól, vlastně chytal Jarda Blažek, tenkrát si pamatuju. Tak já to furt přisuzuju tomu, že jsme měli tu výjimečnou partu prostě, která šlapala, táhli jsme za jeden provaz a trávili jsme spolu čas i mimo hřiště, mimo stadion. Všichni jsme si pomáhali, nikdo se nepomlouval, nikdo si neházel klacky pod nohy, nezáviděl nikomu nic, takže si myslím, že tohle hodně rozhodovalo. No. Těch zážitků v té lize mistrů je strašně moc a nejvíc je vždycky prostě ta hymna, když hraje před zápasem. A když tam můžu jet na ten zápas se podívat, na jaký je stadion třeba veliký, tvoje kamarádi, rodina, pro ně je to taky obrovský zážitek. Každý zápas v reprezentaci byl zážitek. Podařilo se mi dostat se na Euro, vlastně do Polska, kde to bylo taky neskutečné, se to povedlo docela. Takže já mám na reprezentaci jenom dobré vzpomínky a part tam byla taky skvělá. Tam je to obrovský profesionalismus, odvedení prostě přes všechny, jo. Tam se všichni věnují jenom fotbalu a potom ten samotný zápas, to je něco nádherného, když tam přijde plný stadion, prostě ty lidi to žerou, oni všichni mají dresy, šály, já nevím, všechno možný. Pro mě bylo nejvíc asi samozřejmě, že jsem udělal krok, že jsem se dostal do Plzně a to, že se nám podařilo takovou dobu prostě to držet takhle na vrcholu, což bude strašně těžké na to navazovat a je to čím dál těžší se dostat do těch pohárů, takže určitě tažení prostě v Plzni si cením nejvíc. Bylo to na začátku kariéry, kdy vlastně jsem nějakým způsobem ukončil ten dorostenecký věk, měl jsem přejít do mužů a byl jsem prostě malej krtek, takový, jak jsou teďka, tak vlastně mě nikde nebrali a jsem skončil s fotbalem a na rok jsem nehrál, dělal jsem u táty ve firmě. Takže tuhle věc asi považuji, když jsem se cítil nejvíc dole a chtěl jsem prostě s fotbalem skončit. Samozřejmě mám párkrát takové myšlenky, že bych skončil, ale na druhou stranu tady v klubu mi věří a věří v to, že můžu hrát ještě několik let prostě tu ligu, že na to furt mám, takže oni mě potom vždycky nějak takovým způsobem uklidní, že ty myšlenky na ten konec odstraním z hlavy a furt chci hrát ještě. Prostě věnovat se tomu fotbalu, furt prostě s balónem, usínat, stávat, furt si kopat, klidně i vozet někde a prostě pilovat různé věci. I když není trénink, tak sám si jít prostě zakopat. Milovat ten fotbal, to si myslím, že je nejvíc. A ne, aby tě do toho někdo nutil nebo to, ale musíš ty sám od sebe prostě mít ten fotbal rád a chtět se v něm posouvat.